We have a competition against the clock. According to Article 238.2.1, it will be a class against the clock, where the course is 430 meters long with a time allowed of 74 seconds. We have 12 juniors to compete in this class, and the first to go will be at the start in a couple of seconds. První dvojice již připravena v aréně, dvojice, která zvítězila v tom předchozím prvním dějství juniorské tour. Epo van de Aštehek Z a Anna Helebrantová, dvojice reprezentující Českou republiku. The first on the start will be the winner of yesterday's round of junior tour. The riding Epo van de Aštehek Z, it's a Czech representative, Anna Helebrantová. Čtyři drsné body, čas 54.81 pro dvojici Anna Helebrantová a Epo van de Aštehek Z. Four penalties at the course had today Anna Helebrantová and Epo van de Aštehek Z in the time of 54.81. Také druhé startovní pořadí pro české barvy, tentokrát Cody a Rosalie Pichotová. Next on the start is riding Cody for Czech Republic, it's Rosalie Pichotová. Rozálie Pichrtová a Cody, taktéž jedno zaváhání, čtyři trestné body, čas 59.41. It's four faults again also for Rozálie Pichrtová and Cody in the time of 59.41. Na startu máme jedinou slovenskou dvojici v rámci juniorské soutěže, budou to Koráda a Henrieta Selková. On the start is the only Slovak riding combination in this competition, riding Koráda and Henrieta Selková. Thank you.
Taktéž 4 trestné body a čas 57:73 pro slovenskou dvojici Henrieta Selková a Korada. It was 4 penalties in 57.73 seconds for Henrieta Selková and Korada today. Čtvrté startovní pořadí, opět kůň jménem Korada, tentokrát v sedle s dalmou Mercedes Ferenc z Maďarska. And another Korada is on the start this time with the Dalma Mercedes Ferenc for Hungary. První bezchybný výsledek juniorské soutěže Dalma Mercedes Ferenc a Korada 55:01 výsledný čas. The first clear result is going to Hungary for Dalma Mercedes Ferenc and Korada. The time was 55.01 and 0 score. Páté startovní pořadí, to jsou opět české barvy Dalton D, Tigi a Mariana Michličková. Next to go for Czech Republic with Dalton DTG, it's Mariana Michličková. Mariana Michličková a Dalton D. Tigi dokončili v čase 69:07 bez trestných bodů. And it was a clean round for Mariana Michličková a Dalton D. Tigi in the 69.07. Jsme v polovině startovní listiny juniorské tour, nyní Dukat a Lea Dilmić, tedy dvojce reprezentující Chorvatsko. For Croatia is riding Dukat, now Lea Dilmić. Máme změnu průběžného vedení, chorvatská dvojice Lea Dilmić a Dukat dokončili bez trestných bodů a čas 54,
76 řadí dvojici na průběžné první místo výsledkové listiny. Le Delmage is in the lead with a time of 54.76 seconds and a clear bound. Nyní již opět české barvy na startu. Představí se Gina a v jejím sedle Emma Saláková. Next to go for Czech Republic is with Gina Emma Saláková. Emma Saláková a Gina, nakonec je to 20 trestných bodů v čase 69.54. Gina with Emma Saláková finished with 20 penalties at the course at the end in 69.54. Následují dvě polské dvojice v rámci startovní listiny Junior Tour, nyní Lozán a Cornelia Curletto. For Poland will ride Lozán a Cornelia Curletto. Bezchybná jízda, čas 60.43, to byly polská dvojice Cornelia Curletto a Lozán. It was clear round for Poland for Cornelia Curletto and Lozán in 60.43. Také deváté startovní pořadí patří polským barvám. Představí se Monzun a Daria Pietrzak. Another for Poland, now with Monzun is Daria Pietrzak. Jedna chyba, jedno zaváhání, čtyři trestné body, čas 53.02 pro polskou dvojici Daria Pietrzak a Monzun.
It was 4 penalties at the course with the great time, 53.02. Well, unfortunately, one knockdown for Monzun and Daria Pietrzak. Desáté startovní pořadí, to je česká dvojice Oliver Oreveld a Natálie Kovářová. We will be watching now another Czech riding combination riding Oliver Oreveld. It's the turn of Natálie Kovářová. Natálie Kovářová a Oliver Oreveld, bezchybná jízda a čas 54.22. Bezchybný čas, je to každopádně nejrychlejší. It was a clean round for Natálie Kovářová and Oliver Oreveld in 54.22 seconds, which is faster than Lance Delmage and Ducat, so is taking the lead to Czech Republic. Musíme nyní malou chvíličku počkat, protože další startovní pořadí patří Aně Helebrantové, která v soutěži již jednou startovala jako úplně první, tedy dostane samozřejmě prostor časový k tomu, aby si připravila i svého druhého koně. So we will be waiting now for the next riding combination because it will be a rider who just absolved the course with her first horse. And so far, looking at the leaderboard, in lead is Czech flag. For Natálie Kovářová and Oliver Oreveld, second so far Croatian Ducat and Lea Delmich, third Hungarian Dalma Mercedes Ferenc Korada, fourth Polish Cornelia Kurleto Lausanne, fifth Czech Republic Mariana Michlíčková, Dalton de Tigy, and sixth is currently for Poland Monzun and Daria Pietrzak, but we have two more horses to go. Takže Anna Helebrantová v sedle svého druhého koně již nám vstoupila do arény a za několik málo okamžiků dostane pokyn ke startu. Ikváček Pavlín, Anna Helebrantová, Česká republika. So the next to go with Ikváček Pavlín is Anna Helebrantová for Czech Republic. Takže i v případě dvojice Anna Helebrantová a Ikováček Pavlín jedna chyba, tentokrát na úplně závěrečné překážce parkouru, 4 trestné body, 57-66. And again also with the second horse there is 4 penalties for Anna Helebrantová, this time with Ikváček Pavlín in the finishing line of 57
66. Po druhé v rámci juniorské tour na startu také Rosalie Pichertová, tentokrát sedle Klisny Kvesi PJ. Last again for Czech Republic, Kvesi PJ and Rosalie Pichertová. Rosalie Pichertová, Kvesi PJ, viděli jsme tam trošku ekvilibristiky, ale jistě to bravurně zvládla, 4 trestné body nakonec a čas 58.02. It was 4 penalties in the 58.02 seconds for Rosalie Pichertová and Kvesi PJ at the end of the junior tour. Takže ta sportovní část junior tour je za námi, čeká nás dekorování šestice nejúspěšnějších dvojic. Dnešní program bude pokračovat a v podstatě vyvrcholí závěrečnou soutěži, což bude soutěž z té UCET, nebo UCET Gold Tour z té druhé nejvyšší kategorie v rámci GNT Banka CS Olomouc 2022. Bude to dvoufázové skákání s výškou překážek 145 cm. A začátek této soutěže je plánován na 16. hodinu. Sponzory pořadu a Olomouckého světového poháru v parkourovém skákání jsou GNT Banka a Equine Sport Center. Světový parkour opět v Olomouci. Mezinárodní skokové závody jsou na programu v neděli odpoledne před kamerami ČT Sport. Takže z té Bardi meetingu Jaromila Měrková a Michal Večerek nám přivádí šestici nejúspěšnějších juniorů v rámci druhé kvalifikace nebo druhé části této tour při GNT Banka CS Olomouc 2022.
Stává se z toho velmi příjemné pravidlo, které domácího fanouška jezdeckého sportu nikdy neomrzí. Čtvrtá soutěž v rámci pátečního programu, po čtvrté vítězství českých barev. Juniorskou tour v rámci JNT Banka Olomouc 2022 v té pátečním vydání vyhrála dvojice reprezentující právě Českou republiku. Oliver Odevelt a Natálie Kovářová. We've been watching a second part of a junior tour and the winner is representing Czech Republic again, Natálie Kovářová, Oliver Odevelt. Takže dámy a pánové, po čtvrté v rámci pátečního programu na počest vítězky česká hymna. Ladies and gentlemen, in the honor of the winner, we will hear now again the national anthem of Czech Republic. Páteční edice Junior Tour a vítězství českých barev. Oliver Odevelt a Natálie Kovářová. Na dekorování se podělí prezident rozhodcovského sboru pan Radovan Šálek a dále potom zástupce generálního partnera JNT banky, ředitelka JNT konciéř paní Pavlína Salaba. The prize is being presented by the president of the Grand Jury, Mr. Radovan Šálek, accompanied by the representative of general partner JNT Bank, director of JNT Bank concierge, Ms. Pavlína Salaba. Druhé místo pro Chorvatsko, zásluhou dvojice Dukat a Lea Delmić. The second place is going to Croatia for Lea Delmić and Dukat. Třetí příčka pro dvojici reprezentující Maďarsko, Koráda a Dalma Mercedes Ferenc. The third place for Hungarian Koráda with Dalma Mercedes Ferenc. Čtvrtá příčka pro Polsko, zásluhou dvojice Lozán a Cornelia Curletto. The fourth place for Polish Cornelia Curletto with Lausanne. Pátá příčka opět české barvy, Dalton de Tyži a Mariana Michlíčková. The fifth place is going to Czech Republic for Dalton de Tyži and Mariana Michlíčková. No a zbývá nám šestá dekorovaná pozice, opět polské barvy, tentokrát Monzun a Daria Pietrzak. And the sixth place for Daria Pietrzak and Monzun from Poland. Gratulujeme vítězné Natálii Kovářové, která se nám představila v sedle Oliver Odevelt. Gratulace samozřejmě všem dalším umístěným a pod vedením vítězky čestné kolo juniorů. Thank you.
Natálie Kovářová, Olivero Devel, Lea Delmič Dukat, Dalma Mercedes Ferenc a Corrada, Cornelia Curleto Lozan, Mariana Michlíčková, Dalton de Tyži, Daria Pietřák, Monzun. Takže dámy a pánové, to byl druhý díl té juniorské tour v rámci JNT Banka CS Olomouc 2022. Čeká nás závěrečná soutěž pátečního programu, čeká nás UCET Gold Tour s výškou překážek 145 cm dvoufázové skákání. Začátek soutěže v 16 hodin.